Dnes je sobota, 25. února, několik minut po půl druhé a my můžeme vstoupit do etické knihovny. Dnes nahlédneme do textu s názvem O spravedlnosti. Jeho autorem je makedonský rodák Stobájos, který vytvořil rozsáhlou antologii myšlenek antických autorů a to především pro svého syna Septima. S chorou okolností se pak tato antologie v pozdějších dobách stala často jediným zdrojem poznání antické moudrosti. My jsme vybrali citáty z deváté kapitoly Stobajovy antologie, které se vztahují ke spravedlnosti. Z vůbec prvního překladu, který v roce 1967 pořídila Helena Businská, připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. Panenská bohyně spravedlnosti, Diova dcera, je ve své neposkvrněnosti vážena všemi bohy. Kdykoliv se na ní někdo z lidí dopustí křivdy tím, že spáchá bezpráví, i hned se posadí vedle svého božského otce a vypráví o nespravedlivé mysli člověka tak dlouho, dokud Zeus nesmíje trestem hřích. Lid tak trestá vladaře, kteří překrucují ve své špatnosti právo a bezbožně si je vykládají. Bohatství jistě stojí za trochu námahy, mnohem však cenější, ba podivuhodnější je spravedlnost. Jako je tedy třeba, aby základy domů, lodí a všeho podobného byly co nejpevnější, právě tak počátky činů nutně musejí být pravdivé a spravedlivé. Jestliže pak chce někdo vynášet spravedlivý soud, není třeba, aby se seznamoval s těmi, kteří soudí, nebo s těmi, kteří hájí svá práva, ale ať se obeznámí se samotným právem. Když se ptali Aristejida, co je to spravedlnost, řekl: Netoužit po tom, co ti nepatří. Spravedlivý člověk není ten, kdo nepáchá bezpráví, ale ten, kdo je ani nechce konat, ačkoliv může. Také není spravedlivý ten, kdo se zříká bezvýznamných věcí, které si může vzít, ale ten, kdo dokáže zanechat velké, ačkoliv jsou mu na dosah ruky. Spravedlivý je rovněž člověk, který ve své ušlechtilé a bezvelstné povaze chce opravdu být spravedlivý a ne se takový jenom zdát. Je tedy správné nejen nepáchat křivdu, ale vůbec si ani nepřát bezpráví. Ostatně bohům jsou milí takoví lidé, kteří křivdu nenávíjejí. Já za sebe bych řekl, že spravedlnost je věc zbožná a zbožnost spravedlivá. Vzácný pak je ten člověk, který se v ničem nedopouští křivdy a který ani jiným nedovoluje ukřivdit. Takový je hodenství více než dvojnásobné. Ten první má cenu jednoho dobrého člověka, ten druhý však mnoha jiných, protože upozorňuje na nespravedlivé jednání jiných. Kdo pak úřadům dokonce pomáhá v odstranění bezpráví, ten by měl být veřejně prohlášen za vítěze v ušlechtilosti. Vždyť jediný spravedlivý člověk zdolá nesčetné zástupy lidí, kteří páchají křivdu, jestliže mu pomáhá Bůh a bohyně spravedlnosti. Není konečně zbabělý ten, kdo se bojí zákona. Zbabělost se přece posuzuje podle chování před nepřítelem. Být však přemožen spravedlivým člověkem je ušlechtilé. Zamysleme se nad tím, co si většina lidí představuje pod slovem spravedlnost. Někteří mají za to, že spravedlivá je mysl těch lidí, kteří se nedají pokazit dary. Jiní považují za řádný stav člověka, když se duše nenechá ovlivnit ani lepším, ani horším osudem, ale když ve všem zachovává uměřenost a rovnováhu. Ti první se tedy, jak se zdá, podivují člověku, který netouží po cizích penězích a naopak poctivě střeží to, nad čím rozhoduje. Ti druzí zase velebí takové lidi, kteří se nehoní úporně za příznivým osudem, ale ve všem se snaží vidět dobro. Ale jak je to s člověkem, který je takový, jak jsem řekl, a který přesto jedná nespravedlivě? Jestliže se zmocní nějakého majetku, jestliže zatouží pocizím, jestliže je nezřízený ve svém přání, Jestliže, jak pravím, je takto naplněn zlem, může být spravedlivý? Jestliže konečně všechny lidi ve všech situacích posuzuje stejně? Jestliže si stejnou měrou váží umírněného člověka jako nehodného, nemoudrého jako rozvážného, nebude snad sám pošetilý a nespravedlivý? Vymezení spravedlnosti znamená, jak jsme řekli, nechtít cizí majetek. Představme si, že nějaký boháč, který by mohl svým majetkem pomoci jiným, podlehne slavomamu a pochlebování, nestrpí nikoho, kdo mluví svobodně, ale na jedněch se dopouští křivdy, druhé dá třeba zmrskat, jiným zase něco nařizuje třeba z libůstky, takže ho nakonec všichni musí poslouchat. Jak máme nazvat takového člověka, který sice netouží po něčem cizím, ale přesto je násilník a tyran? Jak mu máme jinak říkat, když zle zachází se svými služebníky, muže nevinně trestá, k ženám se nepěkně chová? Když si takto počíná, nemáme ho považovat za vzor veškeré nespravedlnosti. Buď tedy spokojen s tím, co máš, nerozkrádej věci svého bližního, ale také z Bůh darma nepromarňuj ty své. Jakými slovy máme tedy vymezit pojem spravedlnosti? Spravedlnost je tedy asi přesvědčení člověka, který rozumně uvažuje a stará se o správnost všech věcí, anebo o potrestání lidí, kteří se dopustili bezpráví. Spravedlnost mezi lidmi bychom měli nazvat podle mého názoru matkou a živitelkou ostatních ušlechtilých vlastností. Bez ní totiž není člověk ani moudrý, ani statečný, ani uvážlivý. Harmonie není přece nic jiného než souhra duše a klidu. Ostatně spravedlnost přináší duši veliké uklidnění. Nikoho se nebát a žít tak, aby se člověk nemusel stydět za své jednání, to je pravá rozkoš a dokonalý způsob života. Ten, komu v duši sídlí spravedlnost, je nejen prospěšný jiným, ale především sám sobě. Sám si nespůsobí ani zármutek, ani nemoc. Ale tím, že svou citovou stránku považuje za něco víc než pouhý nástroj tělesné podstaty, bude jednat s plnou mírou spravedlnosti. Nebude se tedy pouštět do věcí, které jsou nad jeho síly. Nejvíce se pak bude mít na pozoru, Abych svých rozkoší i svého prospěchu užíval s mírou. Člověk takto smýšlející nalezne opravdovou rozkoš, uslyší-li či uvidí-li něco pěkného, stejně tak při slušném jídle, jako při milostném zážitku. Potom zažije pocit nebezpečí jen při událostech opravdu důležitých a nezbytných. Sokrates vždy mluvil tak, aby mohl dokázat svá slova skutkem a proto činil své společníky zbožnějšími a rozumnějšími. Netajil se ani svým míněním o spravedlnosti. V soukromí se ke všemu choval podle zákona a k jejich prospěchu, ve veřejném životě byl poslušen vládnoucích v tom, co nařizovali zákony i v městě, i na válečných výpravách, do té míry, že docela zřejmě vnikal kázní nad ostatními. Když se pak stal ve schromáždění lidu předsedou, nedovolil, aby lid činil nezákonná usnesení. Nýbrž opíraje se o zákony, vzepřel se mocně nátlaku lidí, jakému by asi sotva kdo jiný byl odolal. Když mu totiž zakazovali, aby nerozmlouval s mladými lidmi a stále je nepoučoval, nebo když nařizovali jemu a ještě několika jiným občanům přivést koho si na smrt, on jediný neposlechl, protože rozkaz byl protizákonný. A když byl od meléta žalován, že kazí mládež a neuctívá domácí bohy, vybral si raději podle zákonů smrt, než proti zákonům žít ačkoliv se jiní obžalovaní v podobné situaci hleděli svými řečmi zalíbit sousedům a mnozí také od nich bývali propuštěni. On žádné z těchto zvyklostí nechtěl na soudu použít. Rozpravy o spravedlnosti mýval s různými lidmi. Sám však vím, že s elejským hipijou rozmlouval asi takto. Domníval jsem se, řekl Sokrates, že nechtít křivdit je náležitý důkaz spravedlnosti. Nezdáli se ti to? Snad se ti zalíbí víc tento můj výrok. Co je zákonné, je spravedlivé. Chceš říci, pravil Hippias, že zákonné a spravedlivé je to tež? Jenže já od tebe neslyším, čemu říkáš spravedlivé a čemu zákonné. Zákonné, odpověděl Sokrates, je podle mne počínání toho, kdo se v občanském životě spravuje zákony, na nich se občané usnesli a které písemně vyhlásili. Nezákonné pak je počínání toho, který zákony přestupuje. Občan poslušný zákonů koná tedy věci spravedlivé a když jich neposlouchá, dopouští se bezpráví. Kdo se tedy v konání řídí zákonem, je spravedlivý, kdo zákon přestupuje, je nespravedlivý. Na to pokračoval Hippias. Ale milý Sokrate, jak bychom mohli považovat zákony za tak závažnou věc, když je často mění a třeba ruší ti, kteří je právě vyhlásili? Válku také často obce vyhlásí a potom zase sjednávají mír, odpověděl Sokrates. Myslíš tedy, že je nějaký rozdíl v počínání, kdy tupíš ty, kteří jsou poslušní zákonu jen proto, že je možné zákony zrušit, nebo když káráš ty, kteří ve válce zachovávají kázeň, protože je možný zase mír? A nevíš, že z vládců v obci jsou nejlepší ti, kteří mají zásluhu o to, že lidé poslouchají zákony? a že obec, v níž občané nejvíce poslouchají zákonů, v míru nejlépe žije a ve válce je nepřemožitelná. Já tedy prohlašuji, hypio, že zákonné a spravedlivé je totež. Máš-li však opačné mínění, pouč nás. Ale Hippias pravil psydiovi milý Sokrate, myslím, že se moje mínění na tuto věc nepříčí tvým slovům o spravedlnosti. Vím však, že jsou i jakési nepsané zákony, které platí na celém světě. A ptáš -li se, kdo podle mého mínění dal lidem tyto zákony, já ti odpovím, že bohové. Neboť na celém světě platí jako první zákon Úcta k bohům. Dále, což se všude uznává za správné, ctít rodiče. Lidé ovšem mnohé takové zákony přestupují. To je pravda, řekl Sokrates, ale provinilci rušící zákony dané od bohů pikají trestem, kterému žádný člověk nemůže ujít. Ale z těch, kteří přestupují lidské zákony, lec kdo ujde trestu buď úskokem nebo násilím. A splácet dobrodincům za dobrodiní dobrými skutky není i to zákon všude platný. Etická knihovna Českého rozhlasu Třivltava nám dnes přinesla citáty z deváté kapitoly antologie antických textů, které dal dohromady makedonský rodák Stobájos. Z překladu Heleny Businské připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkoval Josef Somr.